Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska se podíváme na něco speciálního. Ve světě Harryho Pottera vzniknul další fanouškovský film. Ale není to jen tak ledajaký film. Jedná se o Dům Gauntů. Kdo neví, kdo jsou to Gauntovi, tak jsou to předci Lorda Voldemorta. Než se společně podíváme na oficiální trailer tohoto filmu, který vyšel včera 19. února, tak by bylo fajn si právě o rodině Gauntů něco říct. Máme tady Gaunta. Royal Gaunt nebo taky Marvolo Gaunt. Záleží na tom, jakému jazyku u Harryho Pottera dáváte přednost. Já budu používat Royala z češtiny. Royal Gaunt měl dvě děti, a to Meropu Gauntovou a Morfina Gaunta. Uznával čistokrevný rod a Meropa Gauntová byla tak trochu moták. Moc jí ty kouzla nešly. Z toho Gaunt, starý Gaunt, nebyl moc nadšenej. Tahle ta rodina bydlela v obci Malý Vysánek. Jednoho dne se Tom Radl s přítelkyní Cecílí vydal na projížďku na koních, ale zabloudili. Narazili na tenhle domeček a Royal s Morfinem je tak trochu poňuchňali. Jenže co se nestalo, Meropa se nám zamilovala do Toma Radla. Tom Radl byl mudla, byla to velevážená rodina z Malého Vysánku, jenže se Meropy absolutně nevšímal. Co teda Meropa udělala? Nechala si namíchat silný nápoj lásky. Dávala ho postupně tomu Radlovi a ten se do ní zamiloval. Měli spolu děcko. A jak už moc dobře víte, byl to Tom Radl mladší. Dneska ho známe spíš jako Voldemorta. Když zjistili, že se jim Meropa tahá s mudlou, tak ji vyhostili. Meropa si vzala z domu pouze jednu jedinou věc, a to medailonek Salazara z Miozela. Jenže byla tak trochu hloupá a absolutně netušila, jakou má cenu, tak ho prodala pouze za 10 galeonů. V té době už čekala Toma Radla mladšího. Porodila ho, nechala ho před siročincem, mudlovským siročincem, a potom sama zemřela. O 15 let později navštívil Tom Radl mladší Gauntovi. Zjistil, že starý Gaunt už není naživu, ale že je tam Morfin, který naprosto všechno zdědil. Měl na ruce prsten, který obsahoval kámen zkříšení. Když ho Morfin viděl, tak si myslel, že před ním právě stojí Tom Radl starší. Jenže co se nestalo, Voldemort šlohnul hůlku Morfinovi, šel za Tomem Radlem starším a jeho rodinou, ty tam zabil, vrátil se k Morfinovi, tam mu pozměnil vzpomínky na to, že všechny tady ty vraždy udělal on, vrátil mu hůlku a potom se ztratil pryč. Co si budeme povídat, chtěl se jenom pomstit svému ohavnému mudlovskému otci. Na Morfina samozřejmě přišli bystrozorové a vyslýchali ho, co se stalo. Morfin se s hrdostí přiznal, že zabil mudly, byl na to pyšný, tak ho zavřeli do Azkabanu, kde také zemřel. I když Brumbál dokázal jeho nevinu, tak už bylo pozdě. Myslím, že tohleto shrnutí asi stačí a doufám, že jsem tam nic nepopletla. Když tak, mě můžete opravit dole v komentářích. Pojďme se společně podívat na trailer k fanouškovskému filmu Dům Gauntů. Tento trailer je v anglickém jazyce, takže si po traileru řekneme i nějaké maličkosti, které jsme právě viděli. Will fall. I'm here following a serious breach of wizarding law. Do you know who you're talking to, you filthy mudblood? I'm head of the magical law enforcement squad. Mr. Gaunt, the Aurors are in their way. You think we're scum, don't you? It's imperative we catch them. Slithering, Salazar, slithering! We are his last living descendants. Come forth! It's all part of the secret. The secret. Everything is about to change. I think you'll like this. Even more. She likes looking in that window, doesn't she?
krásné, já jsem naprosto odvařená a říkám si, chci to vidět hned a ne až 29. května. Co na to říkáte? Je to hodně temný, ve zmiozelském duchu, objevuje se tam Meropa, Morfin, Roivol a na konci, víte, kdo to byl? Když se ho ptal, kdo jsi? Voldemort, správně, vybrali nádhernýho herce, co si budeme povídat, je to krasavec, ale to se právě tradovalo i o jeho otci, hraje dvojroli, ten týpek. Tady se na ní podíváme, co říkáte na výběr Toma Radla? Myslím, že vybrali dobře. Objevuje se tam právě medailonek Salazara z Miozela, objevuje se tam prsten s kamenem vzkříšení. Líbí se vám tady ten trailer na fanouškovský film, který vyjde v květnu? Mně se líbí hodně. Jsem hodně zvědavá na to, jestli bude další trailer, co nám víc poodhalej a co se tam vlastně bude dít. Protože tenhle ten příběh o rodině Gontů nezná skoro nikdo a je to škoda. Těším se a doufám, že tam nebudou žádný blbosti, jak to v některých fanfilmech bejvá. Moc krát děkuju, že jste se dneska se mnou dívali na video. Doufám, že se vám tady ten trailer líbil a můžete mi napsat dolů do komentářů třeba, jaký fanouškovský filmy máte rádi vy, protože jsem 100% neviděla úplně všechno, co se kdy natočilo. Moc krát děkuju, že jste se dneska na mě dívali. Jestli mě neznáte, tak jsem Easy a přináším vám novinky ze světa Harryho Pottera a budu se na vás těšit u dalšího videa. Oh.